Po zařazení zpátečky se aktivuje zadní parkovací kamera a na multifunkční displej se zobrazí záběr prostoru za vozidlem. Modrá šablona zatáčení na obrazovce ukazuje trajektorii vozidla v závislosti na poloze volantu. Barevné linie na fixní šabloně znázorňují vzdálenost za vozidlem. Zelená pro překážku vzdálenou přibližně 150 cm, žlutá pro překážku vzdálenou přibližně 70 cm a červená pro překážku vzdálenou přibližně 30 cm. Díky zadní parkovací kameře dokáže řidič rozpoznat pohybující se předměty za vozidlem. Systém se aktivuje na multifunkční obrazovce a vy si můžete upravit nastavení obrazu.